Fuck you. Můžu prosit o gank? Za chvilku můžeš prosit o gank. Tak jo. Kdo to říkal? Ten vedle mě, vole. Ale fakt, kdo to říkal? Já neslyšel hlas. Já. Okej. Okay. Já. Kdo to říkal? Já. Ideálno. To je tak vypovídající. Zrovna musí zůstat. Tam běžím. Ona nemá manu, tyjo, to je dobrý. Řidičku, pojď ke mně blíž. Na to půl taky nemá manu, ale to je normální. To je mě měl. Kurva normálně. Zork, zdraví diváky, podlí spentá. Kažiš nějak namákat. Já jdu brbo. Jo, ona mě nemá ráda, ona mi utekla. Ty vole, zase mi skáče ping. Půjdu vražně, ty konečně sedne, jo. Jo, ne, tak dobrý, jdeme, pojď na to. To jo, no. Na, nebo ne, nebo ne, nebo ne, nebo ne, nebo jo. Já ho vidím nalákej ho, stůní ho, všechno udělej, něco udělej. Ne, dobrý, dobrý, ty vole, Pat versus Vlad, jo. Zas to nesmíme přehánět. Ale musíme to přehánět. Nesmíme to přehánět, prostě běž mu zabít do té džungle. A to je podle tebe nesmíme to přehánět. Jo. Kam zmizel? Nevím, třeba domů. Tak to jsem zesral. First blood. Jo. A jak se netrefuje moc. Chci mu uhnu. Uděláš tam si. Pojďem skilla! Bambli! Jinova. Sportovat, ještě mi palce, že nikoho nepotkám. Ne, už jsme Češi, tak česky. Kotoul! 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 Se chytne, to se chytne. Kotoul! To je dobrý, to je dobrý. No to snad. Kotoul! Pojď nahoru, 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 pojď nahoru. Děkuju. Děkuju. Fuck you. To kde má mojí modrou teďka? Je to vody nebo? Bohužel vody to není, ale vody by mu by se modrá hodila. Ne? No tak. Máme blbý, oba dva. Maju ten, kde je ten ze spodu, kterýho jsem nestihl. Jo. A boto. Máš botox nebo co? Botox si botu. Oboje se hodí. Co? Mám brata chytralý. Tralalí, tralala. Já jsem asi... The fuck! Mrtvej. Jsi se koupil za item? Čekej, co to je? Vladimír. Ne Vardi, vypadá to, že ne. Musí se dívat vždycky, jestli kupuje Vardy nebo ne. Ne, nekupuje, kupuje si. Jo, jde, jo, ulti you did. A trefila ses, no. Fakt, že jo. Nějaké vystraš. Rád, kde bys ho mohl? Good job, hej. Prode, dobrý. Nešmej to, abyš mi to mě pomohla, tyhle. Já jdu na mid zas, mě tam Lux kapušuje. To mi tam šla, ale. SS mid. Nekecej. SS bot. Jaj. Dobře jsem mu zabil tu ulti, no. Pošujte se všichni, proč ne? Ale já bych jako, víš, potřeboval trošku půl nebo tak. Hele, já tam běžím, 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 já tam běžím. Je mrtvej, vole. Já tam běžím.
blbec. Poklad. Nevím, snad na. Ale hele! Já do toho zapomínám. Pok se netrefila, to je smůla. Tak dostalo se za to. Máte varu nahoře, on má? Ne. Super. Byste si defnout, byste si defnout bot, jestli tam, jestli ale propušujou tardi. Pojď Tome. Ještě mi tam podpustil 6, ale tam nestihnu tu věž. Zed tam někde šel, ne, je tu dobré. Jsou tu 2-1. Ještě na super. Zed a Malka jsou dole. Udu. Už tam valím. Jdem dolů. Tak jak nás zachrání, kdo nekonečná ještě dál. Strašák a zombie jdou dolů. Já mám pocit, že čekají u toho křelí, protože ví, že tam někdo přijde. Já i ten Nunu má taky obrovský damage tou kuličkou do prdele. Tak jsi ještě nezažil jeho ult. Neví, neví, jdem, běž tady neví. Já ani netuším. Ale nejspíš ani na. Surprise, motherfucker! Nice! Luke chce prý umřít. Pojď tě, Lucko. Já jsem si chtěl zabít. Vládí by začal hardovat, jo? No. Já myslím, že napsal, kdy bude další drát. Počkej, tak já se podívám, kdo zabíjí. Run like hell. Au. To tady tam mě bouchla. Pozor, kde mi počítá to. Co? Hele. Tam Nuno. Škoda to Nuno. Víš, ona se trefila ultinou. To snad ne. We are doomed. Teď to bude už jenom horší, bude se trefovat. Já myslím, že omlen klikl na ultinu zrovna v tu chvíli, jo, když šel kdo na Ečko. A já. To bylo pěkný. A jdem se učit.